Takže čau lidi, zdraví vás Zadeník a vítám vás u nového videa. Teď to je po delší době na Hypixelu z Minecraftu a jsem tady s Fíkem. Ahoj. A jdeme hrát Skywarsy. A jdeme je tam pošéfit. Tak to pust. A dáme si tým a dáme si insane mod. Tak jo. Tak dáme si šílený. A jako nechceme nic říkat, ale jsme úplně nejvíc tady, úplně nejlepší tady. Jako prostě... Vůbec na nás nikdo nemá. Jo. A uděláme taktiku, jdeme na sousedy nebo? Tak můžeme jít na sousedy, tak já mám ty lahvičky se speedem, tak já jdu dolů. Vyhoď. Tak jo. Tak já si mrzknu. To mě taky zajímalo. Tak, mám tady pro tebe pak nějaký věci. Nějaká bombardace? No trošku větší, bacha má luk Adame. A má silný luk, jako něco. Jo. Adame na. Bacha, ale má ho hodně, bacha. Já mám strašně málo HP, já mám 3 HP. Jsi to jinak zakempil. Ne, musí být zavřený. Co děláš, že tě sundá? Jo, dobře, hadrník. Nevadí. Tak já bych šel na druhý sousedy, Adame. Tak jdeme na druhý sousedy. Protože tady jako bychom asi neměli. Co tam děláš? No já jsem to přeskočil úplně celý. Adame. Já jsem normálně skočil vedle k sousedům. Tak to jo, tak to musíte Na návštěvu. mět. Ale tady nikdo není. Tady si to dá skočit, podělej. Počkat, já se vezmu speed. Na střed, pojď. Jo, a ty jsi to předtím skočil se speedem, veď? Jo. Sedíme se nespat. My skákat se speedem to nejde. Když tak já jsem trošku tady lepší PvPčka, než hadrník. Hadrníku jdeme na něj, dělej, pojď. Ty vole! Tyba, ale tak oni mají strašně dobrý věci. Mě úplně pošéfil jak nikdy ten týpek. Ale hadrník se na tím drží, to se docela divím. Já neměl ani meče tam. Ne, jsi měl říct. To vem si Iron Take, Kaťata. Jo, máš pravdu, tak. Tamhle nikdo. A jinak používáme Texture Pack, co používá Gamer. Vlastně vůbec nevím, jak se jmenuje. Když to najdu, tak to dám do popisu. Ale jako je to celkem dobrý Texture Pack. Hele, diameč na zemi, proč ne? A tělo na zemi, tak proč ne? Tak ten má co za kill auru. Tak teď jste viděli ukázkovýho hackera, no. Tak nevadí, byli jsme druhý, což jako je podle mýho dost slušný. Tak já bych neváhal a jdeme asi na další hru. Udrželi jsme se jako druhý, ale v tabulce na killy jsme se asi neumístili. Takže bohužel, ale jako zůstal jsem druhý, což je dobrý. Tak. Tak jako já bych teďka asi zůstal na našem ostrově a vzal věci normálně. A oni jsou blízko sousedí, tak když tak je vajíčkama nebo takhle nějak pošéfíme. Tak. Máš meč? Počkej. Adame, tak tady máš meč. Tak. Kam zhodil? Jo, dík. Až bude na kraji, protože tam má strašně dobrý věci. Adame, sousedí. Já jsem jednoho schodil. Jo, je dole. Ty vole, není. Počkat, Adame. Já jsem je viděl. Pojď, au, to vůbec neskouší. Potřebujeme jí zničit tu lávu. Já tam vlezu, ale ona mě zabije s tou lávou. Tak prostě na ně takhle vlítnu. No. Ten hej je tam dole zakopaný, jo, takže já na ní nemůžu. Máš tu? Jo, dobře, ne? No a on mě teď zalévá lávou, že jo? Ne, to jsem právě věděl. Dobrý. No to není dobrý, jsem dead. Bohužel, tak teď jste věděli sviňáka, který se prostě zavřel a chtěl to ušéfit. No, to se stává, tak mě aspoň spektátu jedeme. Já to jo. nějak... Řeknu ti, jestli někdo u tebe. Rychle tak zatím to máš čistý. Nějak rychle proběhnout. Ale na středu je málo lidí. A to tady nějak netržu. Ale na sousedním jako v ostrově od nás, tak tam jsou lidi. A tak.
Tak pojď spadni. Je. Jo, dobře ho tam slípíme s tím těchem. Já jdu asi na střed. Když tak na středu je full dia. Aha, tak já jsem taky skoro full dia už. Vem si ten dobrý meč do ruky. Jsou tam dva, jo. Adame. Jo? Můžu to spolu? Aha. No. Tak teď jsem měl trošku štěstí, trošku víc. Dobře. Ne, 10 hápek. 7, 6. Dobře. To jsem to jinak vystřelil. Už žiješ jenom ty? Co? Nežiju jenom já. Jenom na kompase tě mám jedinýho. No, nevadí. Ale ještě, jak mám tu mapku, tak tady vidím okolo tebe 3 lidi. Protože tam... Adam je u tebe, jde k tobě blízko. Kde? Na minimapě. Pojď, ty já do toho vlítnu, viděl jsi to? Hlavně spadni dolů, ty jsi měl na mále. Ta svině, s tou lávou. Ale nemá šanci. Dobře si po něm skočil. Yeah. No, tohle jsou sviňáci s lávou. Jo, dobrý, ale jakože... Asi to přežiješ, ale on už umřel. Já jsem si teďka dal vodu v sobě. A úplně rovně, když půjdeš, tak tam budeš mít lidi. No a ještě za tím stromem, tak tam jsou lidi. Vidíme, jo. Tak. Dobře. Proletěl týpek a tamhle vzadu je další, veď? Jo. Ten má ironovou hlavu a to. Viděl jsi to? Štěstí. No, trošku. Pozor. Je. Ty to vůbec neskouší, jako. Tak zase druhý. Bohužel. Ale první, ale... První no v killech je Fikin. Já si myslím, jako, že to zatím docela dáváme dobře, no. Jako můžete vidět, že jako jsme to docela trénovali teď. Ale bohužel, no, nebyli jsme zatím... Často jsme to hráli, no. Tak já si jednou stočím, dáme na štěstí, než to pustíš. Tak. Já si zatočím, schválně. Co si myslíte, že padne? Jinak mimochodem tady ten server je jenom pro originálky, no. Takže... Mám 2 coiny. Tak jako... dalo mi to 1000 a 100. A já bych asi dal zase insane mod. Tak dáme šílený mod. Tak to tam dej. My jsme prostě už takový. My už jsme takový šílený, tak dáme šílený mod. A jako chtěl bych to aspoň jednou vyhrát teda, no. Musíme teďka zamakat a doufám, že bude nějaká hacká mapa. Uvidíme. Tak tady jsou ty věže, veď? Jo. Na každý věži tak máš na balkónku Česku. Já mám Česku, ale nic jsme se nevěděli. A tady jsou strašně daleko sousedí, tady se nevyplatí. Já tady mám slušný věci. Na Česka, ona byla nahoře. Aha. Tak já si vezmu tohle. Adame, tak tady máš kalhoty. Ano, tady máš meč. Já mám. Ale lepší je tenhle. Já vím, proč jsem ti házal, že? Ale já mám 2 vrací speed potiony, takže jakože házetí. Jo, tak to je takže dobrý. Já nám jeden mrsknu. A normálně bych šel prostě regulárně na střed, no, protože tady fakt sousedí jsou daleko. Hej, koukej, jestli když tak mě někdo neschodí. Dobrý, skáčem. Tak já jdu na jednu věž. Tohle je hodně taky o parkouru, když jdete na tu věž, jako ne tak hodně, ale tak trošku. Tak ale máme speed, je to možný, tady u mě nehodu byl už nahoře, takže... Obrana 4, slušný. Tak v pohodě, jasně. To ten meč je lepší, co jsem ti dal. Jo. Měl by být, teda. Jo, já jsem tady ještě pod tebou, tak jsem nalekný. Hele, tam dole jako je docela dost, ale tam bych nechodil, to je docela blbost. Já bych šel tady, a tady někdo byl, tamhle v té věži, víš je? Tady v té věži jeden týpek, tak ten je dead. Tak mě zabil, no. Bohužel. Jo, tak to teda nevím, co měl. Jemu zbylo 3 hápka, no. Jo, dobrý.
Já už bych to nechala z ty věci, tam už nic moc není. Ten Máš food, teďka. já? Aha. Máš tam luk, tak si vem ten luk, máš ho v inventáři. Jo. A máš hodně šípů. Se podívám, jestli neměl něco dobrýho. Jo, ty gondle Apple se hodí, tak jdeme. Ten luk, jaký máš ten luk? Jo, si bacha. Nevadí. Daj ho. Tak ten mě jak odrazil. Tak ten asi měl jako docela dobrý prut. Mě to laglo nahoru a já jsem nereagoval, škoda. No tak to je nějaký týpek kempí. Tak já bych to viděl asi tak, že dáme poslední hru, no. Tak si musíme, snad chytíme dobrou mapu. Jo, tohle je dobrá. No. Tu bychom mohli vyhrát, ale... Tak musíme teď rychle na ten prostřední střed a tam většinou bývá nějaký mob. Já tam prostě teďka jdu hned, teda na střed. Já taky. Neberem česky a... Tak vem jenom tu horní. Kač. A je jich tady docela dost, ale. Jo, Adame! Help! Dík, ze zádu, záda. Tak já jsem dead, bohužel. Ale já ti věřím, Fikine, že to dáš. Slušný výbavička. Sorry, no, já jsem to jako... Jo, v pohodě. Tak já bych se přišel podívat na střed. Já vlastně tady na ty, oni se vypadou. Tak se tam vrhni. Dobře. Oni vůbec nevěděli, chudáci. Tak si dej ironovej ten chestplate, tam máš. Ještě na zemi. Tak snad tady pomstím hadrníka. Pomsti mě. A dozad by ti možná mohli jít ty lidi. Jsou na ostrově. Já vidím, ale... Chci postavit cestu, tak jestli máš nějakou vajíčka nebo něco takového. Tak jdi na střed. Na středu nikoho nemáš. Doufej, že nejsou vyžraný česky. No, asi ani nejsou, člověče. Můžu si taky... Můžu si vyjázet inventář, podívej se, tam nikdo není. Ne. A tady sice vyjázím jako pro lidi. Adame, za tou, sorry, že jsem to neřekl dřív, ale... Ty máš reakce. Dobře. Tak tohle chci like za tyhle reakce, tak jako... Jo, tak to jsem měl jako trochu štěstí. Počkej, Adame, je tam nikdo? Dívej se ale, ty koukáš na mě. Tak teď jsem vyhodil diablo, ty. Nikdo nejde, akorát tam ty kempící, ty už si udělali do půlky z cestu. A to seš jenom s nima dvouma, který jsi viděl. Adame, jdou na tebe. Odkud? Jako, jo, tamhle. Dej si regen, jestli máš. Ty si k tobě dělají teď cestu. Oni mají oba dva luk. To je výborný. Už mají cestu. A jdou na tebe. Tak... My jsme mohli vzít takovýhle liboj věci. Tak tohle je napínavý. Ty máš jako... Ne. Dobře, tak tohle chce fakt velký like. A jsme první, vyhráli jsme. A za tak jen to trošku pošéfil. To jo. To je jako, a popravdě abych řekl, tak to je nejvíc asi, co jsem kdy dal, takže jako... Taková premiéra tady. To jo, no. Tak jestli to ukončíme na lobíčku třeba... Ne, počkej. Jo. Jestli se vám video líbilo, tak dejte like. A jestli ne, tak prosím dávajte dislike, ale co už no. Tak čau.